Takže čau lidi, dneska jsme tady z Bobo.cz, pozdrav. Nazdárek párek. A dneska tady budeme hrát Rivals RNG, tak jdem na to. Tak, co dáme za mapu? Já bych dal Faktory. Faktory, pojď. Kamo. Tak a pojď, kamo, jdu tě rozrazit. Já tě jdu rozrazit. Jako nic. Jo, tak mě padl jumper. No. Brzka, ok, to už můžu na tebe. Jsi tam viděl. Já jsem ještě tady, jo, tady konečně. Hej, what? Sigma? Jsem. Ne, ty nevršel. Co? Mám energy. Hej, tak to, hej, no zaplná. Ne, já jsem mal spadl z mapy. Já tam spadl. Knife. Já nemůžu jít na blízko. Já nemůžu jít na téhle mapě na blízko. Můžeš. Hej, mi se to úplně, what? Sak, jsem tě myslel. Mi se to hrozně laguje, nebo nelaguje, prostě, že... Já jsem totální noob. Konečně To ne, borci, tak toto ne. tak toto jo. To ne, borci, no tak... No. Příští kolo vyhraju, to vám říkám. Kamu mě padl furt ten power, nebo co to je? Zase slinky. A to je jedno. Mám molotov. No a tak, já jsem dobrý. Okej. Hej, já chci vědět, co mě padlo. Nemám to rád. Vývar zkrátka musíš si dát. Balík knife, no nic. Kámo, prostě my tomu glass shardu říkáme balík knife. Já fakt Hej, mě padl mi. Oma. Oh my god, to bere moc. Petardy brosky. To jsem pokazil. Já na tebe půjdu. Tak já jsem fakt... Co? Co já na to nemám? Já už na to mám. Yes. Ne! A on měl tam ten glass shard. Balík knife. Balík knife. Mini. Hej, to už je fakt tlak. Hej, divo. Takže první win. Nice. Nice. Jako ten level, co máme, tak je trošku jakože... Pofiderní. Se mi ani nechce tohle video zveřejňovat. Proč? Jakože oproti tomu levelu? Já si trapnej, no, ten level je úplně... I believe I can fly. A jo, ty už to. Balík knife. Hej, bro. Proč ty balík knife? Já mě padne... No. Noďte, jak hraju do komentářů svojím. Schválně, jestli budou zapnutý. Jestli budou zapnutý. To se mi stává, že já je nikdy nezapnu. No nic, to je hýtlo. Jednu hafu, to je extrém. To je trapný, že jo. Ne, to je extrémní damage. Že jo. Amo, hej, tak ty... Já jsem ti dal. Říkám, chci. Ježiš, kde seš? Máš? A jo, ty jsi tam dole. Jo. Tak já jsem koukt. No, tak. Prosím, nehejtěte mě v komentáři. Že já jsem na tebe shiftoval. Nic, ty špíňáku. Ty špíňáku! Prosím, bolí knife. Knife. Mě padl freeze rejka. Ale teď vám ukážu tutoriál, jak udělat Mortise. Ringera of the Tomb. Mortis. Riches of the Rivals. Hej, to jsem tě měl. Balík knife. Tak pojď. No tak ty mě... Už mám málo.
Ne. Kolik jsi měl HP? Řeknu ti celkem málo. Ty, kámo, čumelu mám taky. Kámo, hej, já tě nedokážu tu asadku. Takže to máš lehčí, kámo, a ty si tady stěžuješ. Ale já ti prostě nedokážu tu... Hej to, kámo, to už je moc. Brosky, já mám 27 HP. Ne, jsem... Já to vím. Bro! No tak. Bang! Jdi do prdě! To! Jsi balík knifeu. Za knife. No zbalí knife. Ne, já jsem do tebe šel, kámo, já jsem do tebe slidl. Dobrý. Tak bro má 1 hitovku. Já taky! To počkej. Teď je to věc. Jo! Když jsem ti dal taky. Kámo, tak to bylo nefér, kámo. Jako to Knife Master, jak se jmenuješ, tak to je možná trochu i pravda. Ne, jsi takový... Já ti to neřeknu. Mám blízko, takže si dávej bacha, jo. Hej! Já začnu asi taky už natáčet, akorát bez hlasu. Pro dnešní video by to bylo asi všechno, tak zatím čus. A dejte odběr a like.